Dobrý den, vážení diváci. Zrovna jsme v Chorvatsku v 8 hodin večer asi. Je tu asi teďkom tak 28 stupňů, přes den tu bylo 30. Před chvíli jsem byl ve vodě, voda ještě tak trošku tepla. Není to nejlepší, trošku mě zima. Zítra, pozítří to má být až 30 stupňů, 30 až 35 vlastně. Nejvíc má být asi ve středu, kdy tady má být 36 stupňů. Takže asi takhle bych to řekl. Pro tebe, kamatici! Pěk paleček!